Jmenuji se Tereza Ghoš. Jsem autorka knihy Jako pták se znarodila. Můj velký indický příběh a taky vedu ženské pohybově hlasové workshopy. A právě na jeden z nich bych tě chtěla pozvat. Bude to taková výjimečná podzimní událost. A první bych se tě vlastně chtěla zeptat, milá ženo na druhé straně, jak to máš s melodií své duše? Tenhle workshop je zaměřený na hlas v nás, na naši vlastní osobní vibraci, na rezonanci našich buněk. A tak je hodně o tom našem vnitřním zvuku a pohybu. Zdaleka není jenom pro zpěváky, vlastně toho se to vůbec netýká. Možná, že máš strach zpívat, možná, že nemáš. Nicméně všechny naše osobní pochyby jsou vítané v kruhu, který se otevře. A věřím, že to bude výjimečná událost. Budeme taky trochu cvičit, využívat jogové prvky, taky některé prvky z vývojové kineziologie. Budeme si ve zvuku a pohybu hrát s imaginacemi, písněmi, zvuky kruhovými. A budeme se hodně uvolňovat a poznávat, co zrovna v nás se chce vyjádřit. A tenhle workshop proběhne 20. října v Ostravě Sundaře. Bude celodenní, intenzivní, tak jak to mám ráda, abychom se všechny mohli postupně uvolnit sami do sebe a do toho, co potřebujeme. No a informace o tomhle workshopu můžete najít na webových stránkách www.taite.cz a doporučuji se přihlásit co nejdříve, protože vlastně není důvod věci odkládat, pokud vás to volá a láká. A napadá mě, že bych vám mohla zaspívat takový nápěvek písně, kterou bych s váma chtěla zpívat i na workshopu. In Lakesh, Alaken, in Lakesh, Alaken, in Lakesh, Alaken, in Lakesh, Alaken. Já jsem ty a ty jsi já, my jsme já, my jsme já. Já jsem ty a ty jsi já, my jsme já, my jsme já. Naj, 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 na, na. In Lakesh, Alaken, já jsem ty a ty jsi já. A s tímto se s váma loučím a vyšší informace naleznete na webu www.taite.cz. Mějte hezké dny.